Ale připraveni ke startu, nevím, jestli ona hrála, to doví. Teď, jede, plnej knedlík. Rovinka drží, jedem, levá, 3, pravá, 2, plnej knedlík, jedem, drží. Aquaplaning doleva ostrá, mokro, drží, plnej knedlík, rovina. Jedu. Mírná doprava, ostrá doleva, lehká, drží. Pěkně kuželek, dobrý, levá, ostrá levá, dovnitřku, čistá stopa. Držíme, to je ono, a teď ji nám dej, teď drží, plnej knedlík, co to dá, nám dej domů, pořád plnej, furt plnej, ty krávo, levá, Dobrý, povedla se. pravá, 2, jedem, plnej knedlík, drž tu 2, 3, 2, aquaplaning, ostrá levá, rovně plnej kštos, plnej. Mírná doprava, trošku odsejší doleva, drž to u kuželek, to je ono. A plnej knedlík, nadjezd doleva, to je ono, spání, to je ono, teď je výborná. A drží, to se povedla, výborně. Jedeme rovně, tady lehká pravá, lehká brzda, teď si projel úplně bombově, vnitřkem, pěkně, super, levá, ještě jí tam půl. Super, 2, pravá, jo, dobrý, levá, jeď, dobrý, bacha, levá aquaplaning, bez ručáka, jedem, plnej knedlík, plnej. Ne, jedem, rovná, pořád. Pravá, lehká, ostřejší levá, výborně, pravá u kuželek, pěkně, super, a drží knedlík levej, drží, to je ono, tak to bylo výborný, tady, jo, teď si tam přidal trošku, pěkně vnitřek, to je ono, chytám, až se to chytne, drží plnej, a cíl, paráda. To by mohl být dobrý čas. Tak, takhle jste viděli správný race. Tady jsme trošku možná škrtli o kuželku. Juhu! Tak to je vše, dámy a pánové. Doufám, že se vám jízda líbila. Jirka pilot, výborný. Ručáka, vítěznej, paráda. Knedlíky. Turba pískaj, držíme. Super, tak to je vše, dámy a přátelé. Konec.